Drogy, vandalismus a pouliční kriminalita, to jsou hlavní pražské problémy, které ohrožují pocit bezpečí ve městě. Takový výsledek ukázal veřejný průzkum, který nechalo provést vedení města na podzim loňského roku. Policisté za poslední 3 roky řešili nejčastěji krádeže. Nějakých 80% trestné činnosti je majetková. Jo, to je krádeže prosté, vloupání nebo další. Takže nejvíce je to ta majetková trestná činnost, pak tam může být nějaká ta násilná hospodářské trestné činy a podobně. Policie má vytipovaná místa, kde je zvýšená kriminalita. Obecně podle ní platí, že nejrizikovější jsou místa, kde se pohybuje hodně lidí. Nejvyšší koncentrace osob je určitě Václavské náměstí, je to hlavní nádraží a jsou to tyhle ty uzly, které jsou všeobecně známé. Může to být Staroměstské náměstí. Jo, a to jsou prostě místa, kde dochází k největší koncentraci osob a je logické, že v těchto místech se můžete jako občan nebo turista cítit méně bezpečně. Průzkumu se účastnilo na 1500 respondentů, mezi oslovenými byli jak Pražané, tak turisté. Obecně platí, že se v Praze cítí bezpečně. Kromě krádeží ale vadí například pohyb bezdomovců na veřejných prostranstvích a v městské hromadné dopravě. Tyto lidi se snaží město z ulice dostat, musí mít ale zájem. Funguje tady program na pomoc těmto lidem, městská policie se na něm velmi významně podílí, ale nejsme tou hlavní složkou. Skutečně hlavní složkou je postoj vedení hlavního města Prahy, Centrum sociálních služeb a neziskové organizace, které tu vlastní pomoc jako realizují. Praze v tuto chvíli chybí více než 600 policistů a přes 300 strážníků. Do řad městské policie se bude město snažit lákat například zvýšením rizikových příplatků. Od 1. ledna tohoto roku byl zvýšen bezpečnostní příplatek nebo rizikový příplatek na 7500 korun. Jednáme s ministerstvem o změně legislativy, aby ten rizikový příplatek mohl být navýšen až na 9000 korun. Jen za rok 2018 mělo o práci strážníků zájem více než 600 lidí. Kritéria přijetí jsou ale náročná. Vedení městské policie o jejich snížení neuvažuje. V minulosti se prý ukázalo, že to není dobrá cesta. Jan Varga, Televize Praha.